Ahoj všem, srok rádia. Dnešní svátek připadl na muže se jménem Alexander a já jsem nachystal píseň. Alexander šel na vandr, směrem k Plzni si to namířil. Alexander šel na vandr, svojí chůzí prach rozvířil. A když na něj zakřičíš, pohlusem klus, tak je schopnej Alexander předběhnout i autobus. Tak tolik písnička oslavná všem Alexandrům a jak to vypadá na pořádním vandru, vám ukáže Alexander Táborák a sám velký malý Honza Nedvěd. U stánku na levnou krásu povstávaj a smějou se času s cigaretou a s holkou, co nemá kam jen zalídli svět, mají na duši vrásky, tak málo je. Tak takhle to vypadá na klasický vandru. Málo je lásky, ztracená víra. A holka, co... No, to je.